No, já bych vlastně české vědě nejvíc přál, aby se objevovalo co nejvíc mladých, kteří by se do ní chtěli nějakým způsobem zapojit. Protože věc je taková, že dneska, aspoň třeba v našem oboru, nemohu říct, že těch studentů je málo, ale těch skutečně vynikajících opravdu není dost. Věc je v tom, že nemůžete nikoho k tomu přemluvit, aby se vědě věnoval. Tam ta inspirace musí přicházet nějak jako zevnitř. Říkává se, že fyzika je vlastně jakoby královna přírodních věd a tohle já jsem nikdy úplně nepřijímal, protože si myslím, že totéž by se dalo říct o biologii. Fyzika má ale tradičně jednu úžasnou výhodu proti ostatním vědám, myslím přírodním vědám, že totiž směřuje skutečně k exaktnosti. A ta exaktnost vlastně projevuje v tom, že téměř všechny výroky, které se ve fyzice dělají, mohou dostat takovou podobu matematickou a tím vlastně jako nespochybnitelně přesně vyjádřenou. Tak já bych mladým vědcům přál, aby se potkali s takovými učiteli, jako jsem na to měl štěstí já, kteří by jim právě umožnili se ve vědě jistým způsobem orientovat hned ze začátku a velmi rychle nastartovat nějakou samostatnou práci. Je to něco jako když učíme ptáka létat. Trochu mu maminka ptačí pomáhá, ale ve skutečnosti do něj klofe, aby už letěl a mával křídílkama sám. Musím říct, že jsem cenou neuron vlastně víc poctěn, než jakoukoliv jinou poctu, které se mi dřív dostal. Je to něco úplně jiného, než nějaká oficiální medaile, kterou by mi někdo někde udělil. Takže je to pro mě opravdu mimořádná událost, že se to přihodilo.